prvním parkouru se vás teď snažit provést kurzem, pokud to Klárka si zapamatovala dobře. Takže jedeme na první skok z pravé ruky, který je křížek. A teď projíždíme teď startovou čarou, takže na jedničce máme 0 trestných bodů. Jedeme na křížek přírodní, opět 0 trestných bodů. Dále točíme na levou ruku na modrý křížek. Rovněž bezchybný výkon. A teď máme možnost 2. Překážka číslo 4 je možno ji najít z jedné strany, zleva, tak jak jede Klárka. A nebo taky hned po překážce číslo 3 přímo. Byla bezchybná. Překážka číslo 5 rovněž bezchybná. Z pravé ruky křížek, opět 6.